No a uskladnění souší teď na podzim a po celou zimu já provádím, že naskládám nástavky takhle do komínu, zavřu tam očka všechny a nahoře dám další nástavek, ukážu pak a zapálím tam v sirné lampě sirný knot a vlastně, jak se říká, sířím. To znamená, všechny vybrané souše takovýmhle způsobem opravdu udržuju celou zimu, kdy to síření je potřeba akorát u teplotách nad 10 stupňů, když jsou přes den. Ve chvíli, kdy je pod 10, tak není potřeba vůbec sířit a v tom komíně to krásně vydrží. Jeden rok jsem to zkoušel průvanem, jakože jsem dole nechal podloženo, aby byl průvan v tom komínu a opravdu to omezí, ale nezabrání. O půlku těch souši přijdete, ten průvan tomu prostě není schopen zabránit úplně. Takže jsem se zase vrátil k síření. Co ještě občas dělám, že tu síru nahrazuju kyselinou mravenčí deskou formy dolů, že na to dám z vrchu, protože kyselina padá dolů, tak proto z vrchu, tak jak když se zapálí ten sírný knot, tak to samý, síra padá dolů, je těžší než vzduch, proto je to v komínu a krásně to přeléčí celý ten komín souší. Ale ta kyselina má svoje neduhy, protože likviduje vlastně drátky v rámcích, i když jsou nerezový, tak reznou, což je takový paradox. Oni vydržou a nereznou, ale ta síra je schopná je narušit a pak reznou. Takže teda ta síra, no i ta síra, ale i ta kyselina, ta daleko víc. No, co ještě doporučuji, když jsou to reznutí, nikdy tady tohle to nedělejte v nějaké plechové garáži nebo někde, kde máte kovu plno okolo, protože to síření pravidelný zlikviduje vám tu garáž, začne vám prostě oxidovat, prostě reaguje ta síra s kovem, jo, anebo ať je to prostě větraný prostor. Dám ten nástavek vrchní a ukážu. Tady to postupně doplním samozřejmě soušema z medníku, který jsem zatím tam nedal, protože jsou na vybrání ve včelách, aby si je přenosili za zásobilýma, tak to pak postupně doplním. Když je potřeba 39-24, tak normálně dám samozřejmě 34. Tam je třeba dole jeden 39-24, ale jsou v něm teda souše z medníku 39-17. Já dolů dávám vždycky trošku vyšší, aby tam vznikl jakýsi prostor, aby to neleželo přímo na zemi ty rámky, takže to dávám záměrně 1, 39, 24 a pak třeba 17. No a když je potřeba, tak k těm 17 dám samozřejmě úplně normálně ty 24. Tady mám otevřený očko na větrání, což samozřejmě je špatně. Já jsem si to ještě nekontroloval, takže teďka, když to vidím, musím si to něčím povolit, musí se otočit, aby nešla ta síra ven. Takže já to rychle složím, protože jsem začínají na to lítat včely, už to cítí, že jsou tady nějaký uskladněné souše, nechci je zbytečně dusit sírou, takže zapálím, dám takhle do a přikryju, nejdřív dám folii, abych to utěsnil a samozřejmě přikryju víkem, tak a nejlépe na to víko něco těžší udat, aby to přilnulo, ale tímhle tím způsobem, jo, nahoře hoří síra a v podstatě ten kouř padá dolů, takže to vysíří celý ty rámky. Jak říkám, když je na 10 stupňů, není potřeba to dělat. Když je pod 10, je potřeba to dělat. Teda naopak, když je pod 10, není potřeba to dělat. Když je nad 10, čili teplej v zimě, je potřeba to udělat. Ta častost je tak jednou za 14 dní až jednou za 3 neděle. Udržíte perfektně souše uskladněný bez zavíječe až do jara. Pak samozřejmě na jaře, abych nemusel sířit, tak je podsadím většinou pod nástavky. Nebo je nasadím už na včely, ale nechám mezi nima fóliu. To záleží jak kdy, protože zase na druhou stranu dávat je nahoru brzo na jaře je problém, protože by se podtrhli včely, oni potřebují teplo na jaře u stropu. Takže asi tak, jo, takhle sířím, takhle udržuju souše v pořádku od zavíječe.